Čaute, ja som Explo, sme v McDonalde a dnes to bude fakt výnimočné. Zohnali sme tých najväčších fanúšikov Mekáču a spravili sme z nich tváre nového burgera. McCrispy. Poďte, ja vás zoberiem do backstageu. Čau, tady Dave. Tady to, co teďko držíme McCrispy. David sice fotí, ale tak poďme si ho vyspovedať. Čau. Čau, čau. Jak se máš, kámo? Dobré, jak ti chutí nový McCrispy? Už jsem ochutnal a musím říct, že mě strašně chutná ta omáčka, co je vevnitř. Ochutnej rovno. No, dobré. No. Co? Ale áno. Dúfal si niekedy, že budeš v McDonald kampani na nový burger, tak to tu uvádzať, fotiť? Kámo jo, protože já jsem vždycky úplně obdivoval, když někdo ze třídy měl jakoby narozeninovou oslavu v Mekáči. Takže jsem jako vděčnej, no. Už som tu s Peťom, s človekom z ľudu, s našou draftovanou jednotkou. Ako sa cítiš ako tvár? No mám to štěstí, no. Já jsem se sem dostal. Bylo to přes Instagram, přes storíčka. Cítím se dobře. Máš nejaký špeciálny zážitok s McDonaldom? S babičkou, když jsem byl malej, chodil jsem na McFlurry nebo McSunday. A teraz si to dotiahol až do reklamy. No, babka přesně. bude hrdá. Babi, jak sa díváš? On to zvládol. Takže dneska se nanočím natáčení, protože jdeme ochutnat ten McCrispy. Jsem s tou úplně nadšená, takže wish me luck. Je tu s nami Kim, nová hviezda McDonaldu. Spekčo, jak chutí McCrispy? Niekedy slova sú zbytočné. Jak si sa stala hviezdou McDonaldu? Jak to prežívaš? Či žuješ ešte? Tvári sa, že fajn. Nela. Jak ti chutí nový McCrispy od McDonaldu? Je výtečný, zatím nejlepší, co jsem tady měla. Teraz, keď budeš, vieš, že šáď jak najväčšia hviezda, pochváli sa tým niekde, alebo že jak to plánuješ otrieť verejnosti o ksicht, že ty si to dala? Momentálně půjdu do ulic to říct všem lidem a pak se dám do vztahu s McDonaldem na Facebooku. Yes. Vanes, máš v rukách nový burger od McDonaldu, McCrispy. Jak ho hodnotíš? Splnil všetko, čo sľuboval, takže veľmi pozitívne. Čo ti sľuboval? Že bude crispy a je crispy. Je fakt crispy, aj tá žemla je strašne dobrá. Stala si sa tvárou McDonaldu. Ako sa to stalo? Ďaká tebe, ďaká tvojmu storu na Instagrame. Budete oslavovať doma? Ja už sa teším a moja rodina o tom už vie. Perfektné, tak zdravíme rodinku, toto je vaša úspešná dcéra v reklame na McDonald a toto je nový McCrispy, tak ho ochutnajte. Máme tu nočné točenie a nočné fotenie a takto vyzerá vlastne celý backstage. Je to tu divoké, sledujte to. Oj, či to nie je hviezda dnešného večera, McCrispy.